vás zdravím z prostředku mostu tady přes Columbia River. Je tu docela hukot. Celý most kompletně klepe. Velký provoz je tady. Momentálně jsem tady jediný chodec na celém tom kilometrovém mostě. Ale já tyhle ty mosty mám rád. A hlavně se mi moc líbí ta konstrukce ocelová. Trochu mi to připomíná, vždycky, když jsem v San Francisku, tak se snažím přejít Golden Gate Bridge tam a zpátky. Mám to už takový rituál. A tenhle ten most mi to tak trochu připomíná. Je, protože je dneska pátek, tak je poměrně velký trafik. Ale je to zážitek se projít po takovémhle mostě. Tak ahoj.